Vítám vás zpátky, přátelé, tohle je Fox, včera nám vyšel Biomutant, teď mám dost věcí na práci, ale chtěl bych pro vás dostat ven aspoň jednu epizodku, ať vidíte, jak to vypadá, ať se můžete ještě tak rozhodnout. Takže půjdeme na to, jdeme do toho úplně blind, nic o té hře nevím, jenom základ toho příběhu, takže pojďme. Tak jenom vám rychle ukážu nastavení, jedeme ve 4K, všechno máme na max, uvidíme, jestli to půjde dobře, ještě tak to upravíme. Čeština tam bohužel není, takže budu pro vás překládat to, co půjde. Tak přemýšlím, že si asi můžeme vypnout ty FPSka, nebo je nechám. Asi je můžeme nechat, zatím nám tam nevadí. Tak, jakou si dáme obtížnost? Asi dáme medium. Encode your DNA. Tak, tady si máme udělat frajera. Máme si vybrat rasu. Breed. Tady stavíme, přátelé, tak 15 minut, protože tyhle to vůbec nevím. Takže máme tady Murgela. Já budu číst, co to dělá. Takže Prime. Jo, tady bude to, jak se říct, výček, který já ani neznám v angličtině, takže to bude dobrý překlad. Každopádně Prime jsou takový jakoby hodně obratný a mají míň vyvinutý intelekt. Damdon. Jo, je to jakoby hybridní rasa, která kompenzuje to, že má jakoby méně inteligence fyzickou sílou. Rex. Jo, tom se taky vyvážen, tam stará se i na fyzický, i na jakoby i na inteligenci. Hila. Jo, ty jsou extrémně, vydrží toho extrémně moc prostě. To budou takový tanci, jakoby pro nás. Pak je tu FIP. Ty jsou hodně inteligentní. To budou taky jakoby mageové, si myslím. A pak je Murgel. A Murgelové jsou jakoby nějaký idealizovaný plemeno. A těm jde spíš o to, jakoby, že dobře vypadají. OK. Tak pojďme si projet, jaký mají ty staty. Vitality, Strength, Intellect, Agility, Charisma a Luck. Jaký se ti líbí, Beruš? Hraje se mnou paní Foxová, protože ta hra se jí hrozně líbila. Jakou vybereme rasu, co myslíš? Mně se líbí Murgel. Hila je takový zlej. Já uvažuji mezi Rexem a Murgelem. Co myslíš? Tenhle? To je takový divnej. Já bych šel asi do toho Rexe. On je takovej vyvážený, hele. 28, 28, 28, 28, 10. Jo, oni to mají všechno takový, jakoby, jasně, jasně. Mně se líbí Rex. Líbí se ti Rex, rasa? Toho vemem? Jo, zkusíme Rexe. Tam jsou ještě odolnosti, ale ty mají všichni stejný. Tady dole vlastně vidíte odolnosti na různý typy toho prostředí. Pod tím štěstím. Asi jo, půjdeme do Rexe. Tak, teď máme definovat jeho začátečnické atributy. Define your genetic structure.
Jaký zajíc, ne? Tady s tou tebou. Přemýšlím, co budeme mu chtít dát, jakoby hlavně to. Chceme, aby měl dobrou agilitu, aby měl dobrou sílu. Co dát takhle? Že my asi jakoby nějakýho špekáčka extra nemůžeme udělat. Jedině takhle. A to je zase takový hloupatej. Takový vyvážený, no. Takhle? 33 vitality, strength na 23, intellect, ne, to se mi taky nelíbí, kurva. Já se nechám takhle vyváženýho. Co? No si pak konstant můžeme změnit, takže to je jakoby v pohodě. My si ho můžeme dát i tak, jakoby, aby nám se děly hlavně ty staty a tu podobu pak budeme moct ještě změnit, přátelé, takže jakoby... Intellect 30, Vitality. Asi ho necháme takovýho vyváženýho. Trošku víc mu dáme na agilitku. Tak. Ať je takový mršný. Tak jo. Ještě se podívám, jestli tady nebylo nic jiného. Ne, tak to je dobrý. Choose a genetic resilience. Jo, tady si můžeme vybrat, vůči čemu budeme jakoby odolný. Radioaktivita, zima, biohazard a heat. Tak já bych mu dal asi jakoby na dvě hlavně. Ať je na biohazard a heat. A nebo můžeme jednu určit hodně. Co myslíš? Tak máme takový vyvážení asi. Tak máme aspoň na dvě. Takže heat a biohazard a největší budeme na biohazard. OK. Jo, tohle z toho, jak vypadá ta jeho... Řekni, co si líbí, Lucí. Tohle? Takhle, červený očka? Pick your main color. Jo. Jaký mu dáme barvy? Černou necháme. Takhle? Choose your detail color. Jakou mu dáme barvu? Trošku do zelena? Tak to vypadá, že by nějakou jinou zelenou. Tak takhle, šedí ho. Co? Pick a class. Commando.
To je skvělý. Takže to je jakoby třída. Commander Cyfreak. Saboteur. Sentinel. Saps command Deadeye. Takže buď to máme Deadeye, který je jakoby takový rogue. Commando. Pak je tu Commando, jasně. Cyfreak. Pak je tu Mage. Saboteur. Saboteur je takový jakoby obratný. Sentinel. To bude na míl hodně, rasa. Já uvažuju mezi Cyfreak. Deadeye. Commando. Cyfreak. Saboteur. Saboteur, jak je dobrý. Sentinel. Saboteur. Cyfreak. Takže co? Saboteur, Cyfreak nebo Deadeye? Come Cyfreak. To bude takový jako spíš střílení. Saboteur. To by si vzal Saboteura? Já si jaky, se mi líbí. Taky obratný, má dvouruční zbraně. Berem Saboteura. Tak. Sounds good. Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. Jenom rychle ještě vyzkouším jednu věc. But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your ki, the primal energy that flows through everything. Tak máme se vybrat. Jaký jsme typ energie? Buď jsme tmavá červená, tmavá rudá, jako síla a moc, a nebo jsme lehká modrá, jako svoboda a lojalita. Co myslíš? Svoboda a lojalita? Já bych dal spíš Strength and Power. Protože to bude takový zlejší. Chci nějaký zlejšího. Takže dáme Dark Red. Nebo ne, já nevím. Já vůbec nevím totiž, co ty věci znamená. Já jsem si vůbec ty věci jakoby nezjišťoval, přátelé. Odpadám si ještě tabáček. Takže jakoby vůbec nevím. Vůbec nevím, co to pro nás bude znamenat. Light Blue for Freedom and Loyalty, Strength and Power. Strength and power. Allow me to introduce myself. I'm the dark side of you. Your inner voice, to be precise. An echo of the balance and consequence of your actions as you move forward. Tak tohle je naše temné já. Nevíme, jestli je temný pro nás. Jsem s temnotou, nevím. Tak stáme za tím, že nevíme. You realize who you really are. Ten má šílený hlas, takže budeme s temným, OK. You can't contradict yourself like that. You made the right choice to begin with. Why would you change your mind? Because you can't. But remember, this is just the beginning of the end. Eventually, it'll be my way or the highway. Tak já jsem tě jenom vyzkoušel, ještě si můžeme dát full screen. A nechá nám to 100 FPSek. Nenechá. Nevadí.
Tak můžeme se teda už vypnout to OSDčko, to už tam nepotřebujeme. Tak. Kam máme asi jít? Guess left can be right sometimes. Jsem se kouknu, jak se to ovládá. Jsou útoky. Úhyby. Bouchačka. Blok, jasně. Dobrá. Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Nás ptá, jestli si pamatujeme na zvíře, který nám zničilo naši rodinu. Takže nejspíš tomu našemu frajerovi. Počkej, tam asi to bude mířit, tak to já budu možná hrát spíš co na tom. A to zkusím hrát na ovladači, ale spíš asi budeme hrát to. Monkey Wheel, jo. Phoenix Flight. To nemá náboje. To je dobrý tady ty animace, se mi líbí. Panther Sweep. To bolelo. Perry. To bylo ono. OK. Viper Bite. Tyba, kdo si to má pamatovat, vole? Rabbit Fury. This is not the time nor place to end this story. Aha, že máme utíkat, že si nemáme bojovat. OK, ty naučit se ty komba, to bude prdel. Co to je? To jako normálka. A co? Asi načítáme. This time it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. Teda seká, no. Což není úplně ideální. Ale nemyslím si, že by to bylo jakoby... To je fakt to samé.
Ten Vesink si zapnem. A ještě dáme jenom rychlý restart. Tak. A pojedem. Vysokou prioritu. How can something as welcome to Biomutant? Tak, takže tady ten mutant na začátku nám údajně zrasil rodinu dřív. My ještě na něj asi jakoby nemáme skills, ani sílu, takže nám ta hra dala za úkol utéct od něj pryč. Jsem zdravý, jak tak bude řešený ten open world. Loadingy teda jsou dlouhý jak svině, když to mám na SSDčku. Co se dá dělat? Na druhou stranu to může být tím, že pak nejsou loadingy ve hře. A to já si radši počkám. Já mám radši mnohem, když jsou hry udělané tak, že se vám radši naloadujou díl a pak nemusíte mít loadingy, když někde přebíháte mezi těma oblastma. Se nám to pěkně. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. Ki energie je používaná na uhybání, speciální útoky a tak dále. Jakmile nám dojde, tak nejsme schopni ty věci udělat. Akorát nevím, proč se nám to seká, no. Ty vole, to je zase... nevadí, zkusíme to dát na 60 fps, to by mi zase tak nevadilo. Když to bude plynulý. No. Tak jo. Tak můžu si označovat nepřátelé. Musíme vždycky počkat, než se nám to přebije, jasně.
Musím říct, že ten míl pohyb je takovej, že v něm není moc cítit ten impact. Což může být dost tím, jaký máme jakoby zbraně na začátku, ale třeba při tom střílení tam ten impact je cítit pěkně a při tom sekání moc ne, ty vole. Tak jdeme dál. Co, není tu něco na sbírání třeba? Ono se to asi sbírá automaticky, no, přesně tak. Dobrý, jdeme dál. No, tak to budeme hrát na 60 snímků, protože to nám jde už hezky plynule, neseká se nic. Některé tyhle jsou prostě hůř optimalizované, no, na ty širokouhlý monitory. A není to tím, že by nám to nezvládala grafika, to určitě ne, ale... Nevadí, jde to tak, tak to necháme na 60. Na hru tohle typu to stačí úplně krásně. Tak co pak tady máme? Elektrický modul, weapon add-on. Můžeme to přidat na zbraň a dáme jí tím extra damage. To jede. Nice, ok. Má dost to můj hlas takový. Tady ty tutoriály na začátku, já jsem vždycky tak rád, když už potom je člověk v té fáze, kdy už tam žádný tutoriály nemá. Tak to je obvaz na léčení, jasně, ok. Můžeme se healovat pomocí, jasně, jasně. Tak, teď by se mohl jít sem, a ještě jsou tu nějaký dveře. OK, small pack energie. Ty animace jim nesedí, no, v některých těch... Hoši. To jsou věci, které jsou strašně vidět. A ty tvoříci jsou dost milí, to je prostě fakt dobrý nápad. Frajer osnáš. Se nemůžu třeba plížit. Máme periodovat hodně. Flashing above their has presto. Jsme si mohli zkusit, no, ty períčka, ať se načasuju. Tak, já dám jenom na 15 minutek webku nahoru. Jdeme zase hned dolů, okay? Tak a vyzkoušíme si ty pery. A vydržte, tak já to udělám tak, že když dám teď webku dolů, tak dám ten rámeček pryč. Ale nic se nebojte, za 20 minut dáme webku back. Tak, a vyzkoušíme si ty pery, ať do sebe dostaneme ty timingy, přátelé. To nebude určitě jak těžký jako v Dark Souls, ale... Jo, bylo moc pozdě. On už na mě to pary neudělá, jo? Nevadí, tak si popoběhnem. To je to, co mi jak líbí, že chcete běžet, tak on jde na 4. To je super. Jak už nemůžu střílet? O, díky. Je tady na mě chce sednout. Jo, to vůbec nesmím lézt totiž, aha, jasně. Jo. Je to radiační, nebo to je toxický. Stopro.
Ale žádná muzika v tom menu, jakoby... Jako v některých věcech mi to přijde kurva, jak kdyby to ještě bylo ve výrobě. Třeba když vím, že mám dlouhý loadingy, tak tam prostě lupnu pěknou příjemnou písničku, která mi rozkresluje atmosféru té hry. Jo, takový jako menu tichý, jo, jakoby. Tak, hele. Já se ještě kouknu tady na to ovládání rychle. Ať si to dostanu do hlavy. Tak, jump dodge jasný, běžení jasný, kamera jasná. Tak, míl máme takhle. Střílení je takhle. Reload je takhle, parry je takhle. Takhle jsou útoky. Dodge ability je takhle, jasně. The oil sludge is everywhere. To most, it only means death, but some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Jako podle toho, jak to, jak vidíme, jak tady fungují ty akce a takhle, tak to budu hrát na klávesnici, přátelé. Bude se ta postava mnohem líp ovládat, bude se všechno líp dělat. Na tom kontroleru je to dost jakoby klanky. Protože to je zase dobrá věc, si myslím. Jenom si to musíme namapovat. Protože tady těch funkcí pro tu postavu je hodně, což se mi líbí. Což nebude nuda potom díky tomu. Tak. Takže tohle je jasný, tohle je jasný. Doď si dáme na shift. To si dáme takhle. Tak, míl bude pravým, střílení levým. On má tu pistoli v pravý ruce, ne? Jo. To znamená, že to namapujeme na pravou. Přepíšeme. Tak. Reload je jasný. Na co si dáme pery? Já si ho dám asi sem na myš. Jo. A u Wung Fu? To si dám asi taky na myš, ale. Tak. Super Wushu. Necháme na Včko. Interakce, jasně, jasně. Jednička. Dvojka jsou střelný, trojka, čtyřka je transport. Abilitky jsou F-kem. Jo, OK. Jo, se takhle přepíná, jo, jakoby jasný. To si musím jako vždycky přepnout. What? Míl máme na... Jo, jasně. Já už to půjde. Já si jenom zkouším ovládání a pak to resetneme a dáme s nimi ten fight pořádně. OK, ono to bude zaměřovat jako samo. Tady máme dash. Tady máme parry. Jasně. A pak jakoby vyskočím třeba a jedu. Jo, dobrý, už začínám chytat. OK. Tak se necháme sundat a jdeme na to. Half-lifed.
Ta myš má na to mnohem lepší layout. To je na druhou stranu dobře, že tady udělali trošku jiný ten soubojový systém, že to není klasický, prostě jenom doleva, doprava, skákat, skrčovat se, levý, pravý. Je to taky komplexnější, i ty kombička do toho, to se mi líbí. Ale ten loading, ten se mi nelíbí. Já to pak přesunu na příští hraní na M2 disk, tam to bude rychlejší. Tak, přátel, kolik to? 36 minut, ještě jsme se do té hraní pořádně nepodařili, co? No to je normálka u těch nových. Tak jo. A toto si musím teda zvyknout, že se vole. Musí nám to. Oil sludges everywhere. For most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Right in the face. Počkej, ty zmrdá, chci nejdřív řešit tady ty tvoje kamarády. Ty krávo. Right between the eyes. A proč to nemáme nasazený ten upgrade na ty pistoly? Ty vole, to je ovládání, že je to divný až, ty vole. Tak, touch ability, quick ability a... Nevadí, jak já sundám tohle a pak to vyřeším. You might want to fall back. Tady na ty pery nejdou, jo teda. Nechávaj loot, to je jasný. Je škoda, že ty layouty jsou taky jakoby hrozně dětský, vole. Ano, to má takový svůj artistický styl. Tak počkej, já chci přijít na to, jak si nasadím na tu pistoli ten. Nic nefunguje do píče, vole. Inventář. To je mně jasný, že to jméno úplně budu nenávidět, tak to koukám. Outfity, jasně. Nasazuju si různé věci, to mi pak bude dát bonusy tomu rozumím. Já potřebuji zjistit, jak kurva na tu pistoli. Já to zjistím podle toho, jak je to mapované na tom kontroleru. Tak, to by měla být jednička, ano, má to nasadit. A to se mačka nadělala to nic. Ono totiž možná... To budou totiž věci, které podle mě asi jsou jenom na chvíli. Je to možné. Že jakoby člověk může použít chvíli a pak se mu spotřebujou. Rozpadnou. Naše lasička, běží vpřed. Takhle ve vzduchu, jo? Ty vole. Luxus. Pak na tohle hajzma. Počkej, necháme ho hodit. A smart foe would leave now. Sharp. Sure.
To zpomalení času by tam vůbec nemuselo. Možná u bossu, ale u každého nepřítele, ještě když je to takový, že se jakoby ten... Že se to jenom tak jako pohne. To by nemuselo po každý vyskočit na obrazovku. Ty vole! Píči. Pár věcí mě tu sere v týře. Jako když si lutíte mrtvoly a chcete mít ty věci, tak nepotřebujete, aby vám z každého těla každý item se rozsvítil na obrazovce. Jo, stačí upozornění krátký vlevo nebo vpravo, co jste sebrali a jde se dál. Já to tady ještě trošku prozkoumám. Stejně něco není. Vše lasička. Ty mě baví, ale. Dobré, jsme nejdostomilejší, jo. Ještě mě baví, jak má ty bodky, ne? Takový jako lidský. Ale on jde za tebou ta příšerka, malá. Jakože? Už si sundáme jenom senzitivitu. Tak, some enemies carry large shields, takže některý nepřátelé budou mít velký štíty. Musíme rozlomit ten štít útokama na blízko, aby jsme mohli dělat damage další. Alright. Co máme tamhle? Tak, nejdřív si vyřeším vás, páni. To dává hovno, ta pistole. No, jasně. Přebíj to, lasičko. Ještě jeden hit, hele. Tak dostáváme upgradey. Který jsou označený psí malou kostičkou. Oni možná chtěli spoustu těch věcí udělat jakoby spíš extrémně roztomilých, jakoby, že to se na to díváte z toho světa těch malých příšerek. Jo, jakoby ono to asi takhle bude myšlený. Protože ono je to tak myšlený jako, hele, co jsem z toho našel z té mrtvoly. Jo, ono to bude jakoby podle mě braný tak, že se na to jakoby díváte pohledem toho malého tvora. Protože proč by to jinak neudělali lehce jakoby vlevo? Protože jakoby takovýhle stvoření prostě kouknou, co našli, mají z toho radost a tak dále. Já si myslím, že to fakt bude braný takhle. Jo, že to má jako i svůj styl. Asi ono, na to se dělám špatně, já se na to musím dívat, takže mi to prezentují jako tomuhle stvoření. Prostě milí mu, takže je OK. To si myslím, že je docela důležitý fakt, který je dobře, že jsme si uvědomili. Páčidlo. A rare sight taky hrozně dobře povídá ten týpek, co jakoby ten narátor, co doprovází ten příběh tím hlasem. Já jsem totiž slyšel, že tohle ta hra jakoby sklidila pár, jakoby tak z poloviny se to lidem nelíbilo, ty recenze byly dost negativní. Já si myslím, že ty lidi si to vůbec neuvědomili, oni podle mě nám tady v té hře budou spoustu věcí prostě prezentovat, jakoby to prezentovali prostě tomuhle stvoření. A to je třeba fakt na to myslet. Takže na to budu teď koukat tady těma očima. Očima naší lasičky. Ještě mě zajímalo, jestli se fakt nemůžu na ty nepřátelé nějak jakoby loknout na jednoho.
Jako to je ve všech hrách, jmenuje se to Focus většinou. A ono to vypadá, že tady v té hře to prostě není. Ono to zaměří samo, když na něj střílíme, ale jinak musíme prostě kamerou. Či Interact, Transport, Quick Ability, Map. Není tady lock režim, což je škoda, ne protože by to bylo kvůli tomu těžší, ale kvůli tomu jakoby jak se na to dívá, protože pak se bude stávat, že ta naše postava se bude dívat třeba na někoho jiného a útočí jinam. Když máte ten lock, tak to vždycky vypadá, že ta postava se soustředí na toho nepřítele, který je před ní, a i ty animace pak se líp navazují, ale třeba to mají vyřešené nějak jinak. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Claw bar. Jo, oni nám takhle ukazují, že tam bude spoustu míst v tom otevřeném světě, který můžeme jakoby prozkoumávat, a díky tomu, že zničíme něco, tak se můžeme dostat do různých skrytých oblastí třeba. Wow. It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. Takže jo, to je to, co nám ubírá. Máme level up, tak si dáme level. Když prostě si zvýšíme level, zvýšíme atributy o 10. Když to je atribut, který chcete zvýšit. Jasná věc. Mně se strašně líbí, jak jsme udělali frajera, to je takový ty vole. Tak počkej, co mu dáme? Já bych mu dal větší sílu na ty nablízko, protože je s nima takový slaboučkej, takže... Feeling. Takže síla. Buff. A buff si dáme na blízký souboj. Jo, tohle jsou jakoby specialty. Můžeme si vybrat, buď když jsme neozbrojení, nebo když máme jednu zbraň, a nebo když máme dvě zbraně. Já nebudu chtít moc chodit asi s dvěma zbraněmi, já budu chtít spíš nějakou jednu silnou dobrou. Takže spíš bych dal do tohohle. One-handed slash. Opilej mravenec. Tak to jo. Tak kupujem. Teďkon můžeme dělat speciální útoky. To je tím Včkem. A když dobře zkombinujeme ty útoky, tak můžeme pak dosáhnout toho Wungshu stateu, statusu, a můžeme zahájit asi další nějaký kombo. OK. Jasně, máme své mika nový útoky a tak dále. Tohle to je aura, podle toho, jestli jsme hodný nebo zlý. Sama dark, light, podle toho to bude ovlivňovat nějaký věci. Tady to je napsané, tak stop, pojďme na to kouknout. Aura jakoby nám odráží naší vnitřní balanci. Jsou to jakoby dvě části, které tvoří dohromady celek. A může se to měnit podle toho, jak budeme dělat volby v dialogách a mít interakce s těma bytostma v tom světě. Ať už se nějakýma zajatejma, nebo s klasickýma civilistama. V vozovkách. Jasně. Tak a tady ty jakoby podle toho, jakou budeme mít tu auru, tak nám to bude dávat určitý počet těch PSI bodů, což je na tu fyzičku, na ty speciální útoky a tak dále. Taková jakoby mana, stamina. Jasně, a některé schopnosti můžou být odemčené pouze pokud máte temnou auru, nebo pouze pokud máte světlou auru. A pak je to nějaká dětská aura. A že budeme mít nějaký jiný skóre jako dítě. A ty volby, které uděláme, že si budou potom ostatní, že se nás podle toho budou pamatovat, jakoby, když jsme byli mladší. To je zvláštní, tak ještě moc nevím, co to myslí, ale dobrý, když jsme na to koukli, k čemu to vlastně teda je ta aura. Tak.
Tady jsou ty komba, co můžeme dělat s tou pistolí. Takže já můžu dělat s shiftem a takhle, jasně. Když chceme třeba uhybat. Potom můžeme v tom vzduchu. A potom klasika. Dobrá. Ještě kouknu, co máme tady za komba. Klasiky s mezerníkem, s shiftem. Jasně, jasně. Pak tady jsou perky, to je poslední věc, kterou chci projet. A tady jsou nějaký generální, anebo sabotér. To si můžeme taky odemykat za ty upgrade pointy. A ty to nám bude jakoby zlepšovat celkově jakoby věci. Takže máme tu třeba, jakoby, že se nám zvýší loot o 10%. Že máme šanci někoho přesvědčit v dialogu a tak dále. Což se nám bude určitě hodit. A sabotér to jsou perky přímo tý naší tý rasy. Můžeme si zvyšovat reflexy a... Nepřátelé třeba tady můžou mít potom 10% šanci navíc, že nás mysnou a tak dále. Jo, jenom aby jsme rozuměli trošku tomu menu. Tak, to teda víme. Gear, hele, ještě. Tady si dáváme ty... Tady máme, co máme u sebe. Tady máme oblečky. To už jsme nějaký sebrali, hele. Nebo to jsou ty, co máme? To jsou ty, co máme, jasný. A to je ten cvrček, co nás pořád sleduje. A prej se k nám přidal už když jsme byli jakoby mládě. A že je z nějakého starého světa. A že jeho staré komponenty umožňují, že to je jakoby komunikační zařízení. A má samozřejmě i nějaký jakoby pokročilý funkce. Má baterku, může nám potom dávat život a tak dále. Jasně, že to bude fungovat podobně jako třeba, jestli jste viděli v Jedi Fallen Order v těch nových Star Wars. Ten malý robotek, takže jakoby prostě váš kompanion. Můžeme mít potom i jeho vzhled. OK. Rabbit sleep. Double jump. Dobrá. To je pravda, no to bude chtít, jakoby si myslím, že docela skill ty souboje, hele, že to nebude jen tak, že to bude chtít znát ty komba, dobře to, že to nebude vůbec jednoduchý. Takže dobře jsme dali medium a ne hardcore. Bioanus tady. Logs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Ten ukazatel tý psí power máme tam nahoře, to je ten modrý, yes. No, jako s ovladačem by se to hrálo mnohem hůř, co si budem povídat. Tam byl pod tím, nebo co? Jo. Tak zkusíme pary. Jo, a když jim dáme pary, tak ono je to takhle zvedne do vzduchu a ještě můžeme kombinovat střílení a tak dále. Jasný, OK. Se začínám dostávat do ruky, přátelé. Tak pojď na pery. Ještě. Moc brzo. Kurva, moc pozdě. Pojď. A dáme pěkný finish. To je ono. To je ono. Je tady tolik tutoriálů, že už se v tom pestřím. Tak, absorbovali jsme bioblob. To jsou jakoby body, které nám umožňují potom odemykat mutace. A ty bloby získáváme tím, že zlikvidujeme tady ty typy nepřátel, které se jmenují morkové. Taky jsou v kontejnerech a v různých místech ve světě. Dobrá? Speciální síly. Můžeme použít bioblobs, aby jsme odemkli speciální síly. Kdykoliv v menu. Okay? Biopoints. To bude asi důležitá věc, jak se na to koukneme. Počkej, kde jsme měli ty? Jo, tady. Tak a to bude tady. Mutations. Tak máme se odemknout naši první mutaci. Jo, tady máme ty body. A my chceme jít sem do mutací. Tak a je tu biogenetika, psy powers a upgrade resistance.
Takže můžeme si zvýšit resistance proti nějakým těm elementům. To si myslím, že zatím nepotřebujeme. Uvidíme, v jakým budeme prostředí prvním. A podle toho si to pak dáme. Takže si zatím vydržíme. Tak, Psy Powers. Cannot afford. Jo, protože na to nemáme ty speciální body, jasně. A biogenetika. Biogenetika. Mouth. Aha, díky tomu budou ty nepřátelé útočit na svoje, což by se nám mohlo obrovsky hodit, anebo... Jasně. To je spíš jakoby zaměřovací prostě area útok. Tak to já bych nám spíš odemknul tohlensto. To se nám bude hodit, to bude dobrý. Mutation unlocked. Zvuk tě je v pohodě všechno? Tak a my si to můžeme dát, tak si to dáme asi na alt, ne? Jo, aby jsme použili ty ability, tak střed kolečka myši a pak ten bound, to tlačítko. Já to říkám schválně takhle nahlas, ne jako jenom pro sebe, aby třeba pro někoho, kdo by taky z toho byl zmatený, tak ať rovnou víte. Tak. Výborně. Nechceš taky zahrát chvilku? Zasičkou naší? Tak, jinak přátelé, videa na to se trošku prosáhnou, protože jsem musel zbraně některý vracet. A objednávat trošku jiný, nemůžu to nějak? To asi nepůjde, veď. No to jenom reaguje. Dobrý. Takže ty se nám trošku zpozdí, no. Taky jsem z toho měl radost. Jsme v bunkru 101, ze kterého se máme dostat pryč. Jo, a tohle je akorát 58 minut, přátelé. Akorát budeme mít jednu epizodku hotovou. Tak jo, sice jsme to moc nestihli, ale aspoň jsme přišli na ty úvodní funkce, jak to v té hře chodí. Takže za to jsem rád, já mám ještě webku zpět, jak jsem slíbil. Ať na sebe vidíme. Tak, tak jo přátelé, takže tak pro tuhle tu epizodu to ukončíme, vždycky dáme tak na hoďku, to je tak si myslím akorát, že to není ani moc dlouhý. Takže já vám děkuji, že jste přišli, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího Biomutanta přátelé, mějte se krásně.